V loňském roce se poprvé konaly dílničky v sále doktora Renera v Dolních Dunajovicích a protože se prostory osvědčily, i letos maminky z Dunajku uspořádali jarní tvoření na stejném a reprezentativním místě se zázemím. Jarní dílničky jsou pokaždé velmi originální. A já už tady mám vedle sebe paní Jitku Benovou, což je mozek celých dílniček, takže kde jste letos čerpala inspiraci? Letos to bylo takové jiné, protože veletrhy nám zrušily. Kvůli covidu už to není tak časté, ale takže letos to byl internet a hlavně kolegyně, no, z nápady. Jsme slyšeli, že jste měli i speciální schůzku, takže co všechno jste na té schůzce probírali? My jsme měli schůzku u nás, vlastně to pořádám pro děvčata před dílničkami, aby viděli, co se bude tvořit a mohli si to vyzkoušet, protože když se tady věnují dětem, tak potom nemají čas si to vyzkoušet a vytvořit si něco pro sebe, takže my jsme zkoušeli to dospělácké, což jsou ty věnečky s tou vílou, takže jsme tvořili víly. My jsme maminky vlastně z dětí Dunajku, takže pod záštitou Dunajku pořádáme dílničky a tak se to nakupilo ty kamarádky a maminky z Dunajku. Vy tady máte ještě svoje stanoviště, takže co tady děti vyrábí? Děti vyšívají dřevěné vajíčko, které je předvrtáno v takové různé motivy a fantazii se meze nekladou, no. Takže každý si ho vytvoří podle svého a vyšije si křížkovým stehem nějaký motiv do toho vajíčka. Barviček je taky spoustu, jarní i nejarní, každý jak chce. A já se stejně jenom zeptám, protože opravdu takovéhle nápady, to je zase vždycky novinka, takže čerpáte i z internetu, minule jsme se o tom bavili, takže kde tak nejčastěji čerpá? Nejčastěji ten internet, no, různě Pinterest, stránky tvořivé na Facebooku, na různých skupinkách, kde prostě ty maminky něco už vymyslí a my si to jenom uděláme podle svého. A my už jsme se tady bavili o těch speciálních taškách, které jste si taky vyrobili, takže to je další z jeden ze super nápadů, takže jak vás to napadlo, kdo to šil ty tašky, kdo je připravil? Tak tašky byla taková společná práce, protože když bychom si je nechali šít, tak by ten materiál byl drahý. A takhle jsme nakoupili jenom látku, já jsem to nastříhala, šít neumím, takže děvčata vlastně, která jsou tady, tak to našili doma po večerech, aby děti měly každý svou tašku. A co na těch taškách potom děti dělají? Jsou to vlastně takové látkové omalovánky, takže oni si je fixami na textil vymalují a potom hodí cvičky a ponesou do školy. Nejen vílí věnečky, vyšívaná dřevěná vajíčka nebo tašky jako omalovánky, ale spoustu dalšího maminky z Dunajku vymysleli. Jdeme se tedy s kamerou podívat i na další stanoviště. Děti si vyráběly věnečky se zajíčkem, který se musel první nabarvit. Jak je taková výroba složitá pro děti? Myslím si, že tohle toto hravě zvládnou i děti menší. Většinou jsou tady s rodičema, takže když tak přiloží ruku k dílu. My tady tvoříme takové zápichy, jsou to takové vajíčkové kuřátka, nebo kuřátka ve tvaru vajíčka, je to zápich do květináče, do kytičky. A vysvětluju mu, jak má vlastně namotat vlnu správně na ten tvar, na ten papírový karton, ten tvar toho vajíčka, aby mu to neklouzalo, aby se tam ta vlna udržela. Hani, co dneska tady vyrábíte? Drátované ptáčky a z polotovaru bude nakonec takový ptáček. To znamená, používají se různé korálky, můžeš ukázat, jaké korálky? Korálky máme plastové, skleněné, různé malé, velké. Takováto ruční tvorba rozvíjí dětem nejen fantazii, ale trénuje také jemnou motoriku. Jak to vlastně na dílničkách funguje se vstupným pro děti a dospělé, na to jsme se zeptali vedoucí Dunajku paní Marcely Kurucové. V první okamžik jdou si koupit kartičku za nízký poplatek samozřejmě, potom si chodí po těch jednotlivých tady aktivitách, tvoří si a mimo jiné tady máme i tvoření pro dospělé, takže zase dospělí to mají trošičku na solo, kde si tam užívají zase to svoje tvoření, takové náročnější techniky. Ten výrobek si mohou odnést domů? Tak, přesně tak. Ty výrobky si tvoří vlastně pro svoji potěšení, nebo to potom rozdávají doma, anebo teda to tvoří dekorací k ním doma. A vlastně velikonoční domov je to nejkrásnější, co můžou tady si ty děti díky nám, nebo i svou aktivitou vyrobit a zdobit. Určitě takováhle akce, jako není to i levné, i připravit tašky a různé tady ty produkty, máte je opravdu nádherné, takže kdo vás tady v tomto podporuje? My se teda snažíme nízkonákladově, aby si to dokázali všichni dovolit a aby opravdu přišli, za což jsme rádi. Finančně nás podporuje samozřejmě obec Dolní Dunajovice, za to jim patří velké díky. Máme tady pronajatý zdarma tady ten krásný kongresový sál doktora Renera a vlastně víceméně je to aktivita těch maminek nebo těch, kteří nám tady s tímto pomáhají. Kdy chystáte další dílničky a jaké
to budou? Takže samozřejmě tradiční jsou vánoční nebo adventní dílničky. Opět už máme vyhlídla nové techniky, které si budou moci vytvořit. A samozřejmě všichni přijďte, přijďte si tady s námi zatvořit i s dětmi. 7. prosince 2024, tady v kongresovém sále v Dolních Dunajvicích.